Já vás vítám u videa, co teď nejvíce potřebuji slyšet, nebo jaký je tady pro vás, jaká je tady pro vás zpráva. Máme tady takovéhle srdíčko, pak tady máme takovouhle ptačí lebku a pak tady máme strom života. Tak, můžete vybírat do intuice, můžete si video zastavit, když budete potřebovat, nebo prostě si náhodně vybrat, nebo klidně můžete zhlídnout celé video a prostě si vybrat podle toho, s čím budete nejvíc rezonovat. My hned se vrhneme tedy na tento balíček se srdíčkem. Já vítám první hromádku tady s tím srdíčkem. Tak. Splněný sen, zákony univerza, zákon přitažlivosti, život, jaký si plníš sen? Jaký sen si plníš? Tak, tady je tedy nějaký splněný sen, něco vám říká tedy vesmír, tak se mrkneme do tarotu, jestli zjistíme třeba o co jde blíže. Ale plníte si tady nějaký svůj sen. A pokud jste někde zaseknutí, tak určitě pokračujte v tom, co děláte. Jestli máte nějakou činnost, která vás baví, tak i to může být váš splněný sen. Já se tady podívám do tarotu. Tak. Takže máme rytíře poháru, 6 mečů, soud, 6 holí, esoholí a 10. No, tyhle energie jsou krásné, to se mi opravdu líbí. Tady je vidět, že vy se musíte dostat od něčeho, co vás momentálně tíží, abyste si splnila ten svůj sen. Tady budete procházet nějakým znovuzrozením, nějaký ten soud, ono vás to tady volá. Tady máte 9 holí, která naznačuje jako vítězství a hned zatím je esoholí. Může naznačovat nějaký nový začátek, jsou tady hole, je to hodně vášnivý a je to vášeň, která je to nějaká věc, která vás baví nebo bude vás hodně bavit. To bude ten váš splněný sen. Tady je vidět, že to jde až do jako spokojenosti i materiální. Může vám to dokonce i vydělávat tato sen, tato činnost nebo nějaká ta vaše vášeň tady. Je vidět, že v tom budete i hodně emočně do této činnosti zapojení jak svými pocity, tak svojí vášní. No, je to tady krásné. Já ještě si tedy trošičku tady doložím. Jestli víme... No, ukončení cyklu, svět, tak to je krásné. Tady je vidět, že vy momentálně odcházíte od něčeho, co pro vás nebylo, co bylo velice těžké a nepříjemné. A tímto ukončujete tento cyklus, který tady je, tím, že odcházíte. A dostáváte se do vítězné pozice, kde vám přichází nová vášeň, která bude vaším splněným snem a může vám i dokonce i materiálně pomoci. Jo, můžete si tím vydělávat, můžete být celkově spokojení s tím, když to bude nějaký výtvor. Jo, tady je to materiální záležitost, je to velice stabilní věc. A je jasné, že vás to bude bavit a naplňovat. Tak, tady to jsou nádherné energie, já vám za ně moc děkuji. Tady to je tedy první balíček a my se vrhneme rovnou na druhý balíček.
Ještě bych vám chtěla říct, že vám moc děkuji za zhlédnutí a pokud se vám tento výklad, toto video líbilo, tak určitě zanechte like, budu ráda i za nějaký komentář. Když byste měli zájem o osobní výklad, tak mám i v popisu videa odkaz. Já už vítám druhou hromádku tady s touto lebkou nějakého ptáka. Tak, co nás tady čeká? Vnitřní dítě, touha po pozornosti, uzdravení vzpomínek, co cítíš při vzpomínkách na dětství. Dobře, tady bude nějaký léčení vnitřního dítěte. Podíváme se ještě do tarotu. Tak, co vám tady chce sdělit tarot ještě k tomuto? Tak, zamícháme si a zeptáme se tedy, co byste potřebovali ohledně tohoto slyšet. Jaké poselství, vědomé, nevědomé, čím se vám má ulevit, nebo co vám má pomoci. Tak. Opět. Už i v minulém balíčku jsme měli poslední soud, tak je to takové vtipné. Znovu zrození. Nový cyklus, odpočinek, tady je to jasné, to je vnitřní dítě, potřebujete si určitě odpočinout a odejít od toho špatného, co vás drží. Vzpomínky na dětství, vnitřní dítě. Takže tady máme to vnitřní dítě, tady je to vidět, tady těch, jak šestka pohárů, tak to je stále vzpomínky na dětství, vnitřní dítě. Je to tady krásně vidět v těchto tvrdá práce. Tady se ještě podíváme. Slavy. Spokojenost. Tak, tady je vidět, že to vaše vnitřní dítě opravdu, vy si potřebujete odpočinout, abyste oživila své vnitřní dítě. Tady je vidět 4 mečů a 6 mečů, odpočinek a odchod pryč od toho špatného, od toho zlého, odpočinout si a začít tady znovu zrozovat, znovu probudit to vnitřní dítě. Tady je plná práce. 7 mečů hovoří o tom, že vám někdo to vaše vnitřní dítě pravděpodobně vzal. Ale vy tady dál máte krásné karty. 7 holí povídá o šťastné události, o svatbě. Tady máme 9 pohárů, jste spokojená, taková, jaká jste, sama se sebou. Ještě tady rozdělíme balíček, je tady kočár. A kněz. Dobře, takže tady máme i posun. Je vidět, že vy pokračujete dál a máte tady další vlastně dětskou energii. Je vidět, že vy momentálně jdete správným směrem k tomu, abyste probudili v sobě znovu to vnitřní dítě, abyste se cítili dobře, protože samozřejmě vnitřní dítě musí být v souladu s vámi, protože pak budete spokojení. Tady je tedy kněz, který může být právě ten učitel, ten váš učitel k tomu vnitřnímu dítěti. Ještě to slunce je tady krásné, to je opravdu, jo, tady jsou hezké karty, tady je vidět, že vy si musíte akorát odpočinout a opravdu se odprostit od toho nejhoršího, co vy tady máte, asi od toho nějakého zloděje, který vám tady furt vrtá v hlavě, furt tady ťape po špičkách. Takový nepříjemný hlodavec ve vaší hlavě pravděpodobně, nebo to může být i člověk, nebo situace,
ze které si myslíte, že se nemůžete dostat, ale jako tady je vidět, že vy opravdu máte na to odejít a začít probouzet to svoje vnitřní dítě. A opravdu tady, abyste se dostala k tomu spokojenému, tak poslouchejte toho kněze, který vás se snaží naučit, abyste milovala to vnitřní dítě. Tady je rychlý postup, jo? Tohle se může stát opravdu klidně i zítra, i když nechci říkat přesný čas, protože to samozřejmě není nějak určeno časem, ale je vidět, že to bude mít opravdu rychlý zpátek, milé vy si vyřešíte tady ty problémy, co tady máte, ty hlodavce ve vaší hlavě, tak opravdu budete spokojená a budete s tím vnitřním dítětem za dobře. Tady tím bych ukončila tento výklad. Přejdeme tedy na třetí balíček. Já vám chci poděkovat za tuto energii. Moc budu vděčná za like, po případě komentář, odběry, když budete chtít více takových výkladů. Kdybyste chtěli nějaký osobní výklad, tak mám odkaz v popisu videa. Tak já chci přivítat už třetí balíček, který je tento krásný strom života. Tak, co tady máme? Vnitřní proměna, probuzení talentů a darů, spolupráce s ostatními, jakou schopnost teď potřebuješ posílit. Tak je vidět, že teda tady bude nějaký talent, nějaký dar, nějaká spolupráce s ostatními. Podíváme se tedy dál. Určitě, co vám chce tato karta sdělit, je, že máte v sobě určitě nějaký talent a dar, který můžete rozvíjet. Jo, vnitřní proměna. Tady je prostě, aby vyletěl ten motýl z vás, abyste tu se zakuklili jako housenka a vyletěli jste jako krásný motýl. Podíváme se do tarotu ještě tady, co nám k tomu řekne určitě něco více. Poustevník, 4 hole, smrt, 5 pohárů, král mečů a co máme ve spodku? Dobře, tohle bude pořádná proměna, tady je to vidět, tady máme věž, takže se určitě uděje u vás něco, co vás změní. Jo, věž je jasná, věž je naprostá proměna. Máme tady poustevníka, musíte se, radí vám, ať se zamyslíte, ať si dáte trošku chvíli pro sebe. Máme tady smrt, která určitě mluví o nějakém ukončení cyklu, což už mluví i tady věž. Tady je odříkání nějakých emocí, ta čtyřka pohárů je taková smutnější, vy jste tady zablokovaná, je to tady vidět. A je tady zase nějaký, i ve vedlejším, v druhém balíčku, ve druhé hromádce, jsme měli tady toho zloděje po špičkách. Tady je ale vidět, že se jedná o nějakou energii člověka, který vás nechce, abyste se posunula dál. Tady je vidět, že tento člověk, tento král mečů, si vás chce držet a vlastně vás loupí o ten váš talent. Možná vás třeba podceňuje, nenechte se podceňovat. Jo? Tady je vidět, že tohle je jenom vaše záležitost. Tady vám to říká poustevník. Je to čistě jenom vaše proměna, ne tady toho člověka, který vám tady nedělá dobře. Asi to bude vést k nějaké jakoby větší změně náhlé, ale i tak tady máte oslavu, jo, 4 holí, to je krásná karta, to je prostě oslava a máte tady taky 2 lidi, 4 hole. Hole jsou hodně o energii a nějaké té vášni, takže tady máme už spojení s tím nějakým talentem, darem. Ještě se tady podíváme, tady
Ještě si tady přihodíme na tady toho člověka, který vás tady ubíjí. Vám tady pije krev. Dobře, tento člověk je opravdu tak, to je prostě rychlá energie, tenhle člověk je... Dobře, je to pravděpodobně, se jedná o člověka, se kterým jste i citově spjatí, ale je hrozně rychlomyšlenkářský, pravděpodobně vám něco řekl a bolí to, nebo říká věci, které možná ani tak nemyslí, ale prostě to, co na jazyku, to už je vyřknuto a to jsou ty meče. Jo, tady je vidět, že on je i hodně ne úplně hrubý, ale hodně přemýšlí hlavou. Jo, spíše logický typ je král mečů. Takže tenhle král mečů, tahle energie toho krále mečů vás tady spíše brzdí, i když je to někdo k vám hodně blízký, někdo k vašemu srdci blízký. Ale vy tady v tom musíte být sama, tady je to vidět, tady je zase devítka, tady máte devítku, ten poustevník a ta devítka mincí je prostě, to jsou karty, které jsou hodně si podobné, akorát devítka mečů je spokojenost s tím materiálem a prostě tam, kde jste. A ta devítka u toho, neboli ten poustevník, je spíše takové to odmlčení, podívat se na to, jo. Ale vy, když se dostanete přes tady tu osobu, která vás brzdí, tak začnete rozvíjet ten svůj talent, nebo dar, možná objevíte i nějaký nový dar, ale musíte prostě nespoléhat na tady toho člověka, na tady tu energii, která tady je. Musíte to tady ukončit, odejít. Smrt vám otevírá cestu, jo, k tomu vašemu talentu, daru, k té vaší proměně. Určitě se nebojte se odmlčet a zůstat na chvíli sám, popřemýšlet nad tím. Tady je ta blokace, tady ty emoce jsou prostě zablokované ve vašem případě tady tou osobou. Jo, takže tady se chce odmlčet od tady té osoby, i když je vám tedy citově velice blízká. Když mu to ale vysvětlíte a nějak si promluvíte s touhle osobou, tak si myslím, že to jakoby, že to pochopí a že to bude v pořádku. Jo, tady je jasně vidět, že tohle je prostě vaše osobní věc a vám do toho nikdo nemá co mluvit. A já vám tedy děkuji za tuto energii, byla opravdu víc dynamická, zajímavější. Tak já vám děkuji za tuto energii, kterou jste mi tady dala, i když byla teda velice zajímavá. Tady ta osoba ještě do této vaší vnitřní proměny je opravdu zajímavá. Pokud se vám tento výklad líbil, tak určitě zanechte like a komentář a budu ráda za odběr. Když byste chtěli i osobní výklad, tak mám v popisku videa odkaz. Tak, já se tímto tedy s vámi loučím a uvidíme se u dalšího videa. Jsem ráda, děkuji za jakékoliv zhlédnutí, které mi dáte na toto video. A určitě se na vás budu těšit u dalšího videa. Nezapomeňte dát like a komentář, v případě odběr. A já se na vás budu těšit na vaše energie zase v dalším videu.